Voilà. Ah, ça me fout. Escape. Ty vole, to bylo nějaký neutrefení, takže špatně. Ty vrám se si srazili s týpkem. Hezky. Hezky prodloužil, ty vole. Kde jsi to dal, kde jsi to dal? Nešla do brány, veď u tebe. Zlá, ale ne to, nepadla mi tam. Tam nejdu, vole. Ty vole, takhle. Ty vole, tohle nemám rád, vole. Oh. Už tam nejedu nahoru, vole. Pojďte už. Ježiš, já ho trefím. Ty krávo. Ty pičo. Zase jsem ho zničil, blbečka. Teď jsem tady ty byl jak pavouk, vole. Ty vole, blbě, já zase vyně. Mám. Ty vole, zase blbě. No. Teď jsem to dal fanfárovi, jo. Máš jo. Ty vole, to fakt má. Čekal. Pojď. A tam je zase. A on tam je, asi mi se tam není čuráček. Ale... Cože? Hezky. To proti pohybu jak svině. No ale dobře, ale co to bylo jako. Já jsem chtěl jenom vystřelit, tyhle, nějak jsem to trefil střechu. Ne, já nevím, ono to na mě ježí spadlo. To byla střecha, střecha prdel, no. Ne, on zase švihne, vole, ten boost, vole. Je to tvoje. Vozem. Jo, no, to jsou svinský jak svině. Už jsem nemohl s tím nic. Ta jsem ale debil. To už zase šipka dozadu. Teď jsem nedal tu, promiň. Ne, to, já jsem. Ale teď jsem tyve nedal tutovku, vole. To je čupák, vole. Ty vole, tak to nemám. A bez toho boostu jsem jak, vole, bezpeřený. A ještě mi ho veme blbeček, vole. Jdi do píči, kokote, vole. Zničí tě. A nechci tě zničit. Co tam dělají ty ataři, ty? Nevím. To ta stěna skurvená, vole. Jedu. Pojď. Nemá. Pojď. Já taky ne. Jo! No ty krávo. Co se tam stalo? Jako vyrazil by to asi oba dva, no, ale... Tak to je... Pojď. Dobrý. Oh. Tohle to dal. Pojď, máš to tam. Ježiši, promiň. Hamoune, vole.
Já... To je čupka. Oh. Ty vole. Cože? To šlo až takhle nízko? Myslel jsem, že to jde úplně nad, ty jo, a pak... A to už jsem brzel, jsem v bráně, ty vole. Nebo jsem se sem... Kdybych se zastavil, ty vole, neskákal jak píča, vole. Jsem to viděl, jsi to dal dobrá, ty sám. Jo, takhle. Ou, pochcel mi sám balon. Ou, gol jsem si dal. Ne? No, bro, to ještě vyrazí. Cože? Ale už jsem tam byl. No, no. Teda, už jsem tam letěl. Ale měl jsem to fakt z dobrýho pohledu. Bylo to takový jako... Já jsem nemohl vystoupat, já jsem nemohl žádnou rychlost, vole. No když tam nedají 3 góly za 8 vteřin, tak je to dobrý. Jop. Nice. Fury. Jop.